A já jsem netušila, že nám pořadatelé dají takovouhle rozměničku, ačkoliv slibovali, že to bude rychlý. Rychlý to bylo, ale strašně rozměničko. No rozhodně to bylo delší, než jsme čekali, ale to je prostě Dakar. Dakar je náročný, dlouhý, extrémní. Dnešní ten byl, takže dneska to byl pravý Dakar, byť kategorii Dakar Classic, ale to tak prostě je. Já si půjdu do medic centra, nechám se tam vyměnit zadek a záda, protože samý mě tak strašně zbyl, že já to ohu nenávidím. Okay, thank you so much. Thank you.